Ve dnech 7. až 23. března se uskutečnila cesta 20členné skupiny pedagogů a studentů Chebské ekonomické fakulty do exotické Číny. Zájezd byl součástí projektu Čínská ekonomická studia, který na zdejší fakultě probíhá již od loňského podzimu. Účastníci se tak přímo na místě mohli seznámit s fungováním čínských podniků a ekonomiky obecně. Přistáli jsme v Hongkongu, ale hlavním cílem bylo město Kanton a také zvláštní hospodářská zóna Shenzhen, zvláštní hospodářská zóna Zhuhai a také Macao a některá venkovská sídla v okolí Kantonu. Navštívili jsme také nejkrásnější snad místo v Číně, což je oblast Kvilinu a Yanchua. To byla taková perlička v rámci jinak ekonomicky zaměřeného zájezdu. Součástí programu byla rovněž návštěva univerzity v Kantonu, kde byly navázány první kontakty s místními studenty a učiteli. Konkrétní spolupráce by se měla rozjet naplno v příštím roce. Hlavním tématem cesty ale bylo poznání čínské ekonomiky, a tak si skupina Chebanů prohlédla česko-čínský podnik Škoda a porcelánky v okolí Kantonu a rovněž některá venkovská sídla, kde dochází ke spojení průmyslové a zemědělské výroby. No, překvapilo nás to, co je na první pohled patrné, to je obrovský stavební boom, který zejména v jižní Číně každého překvapí. Na druhé straně pro nás není stále příznivé to, že Škodovka v Kvangzhou, v Kantonu, není v dobré ekonomické situaci. Stále je v červených číslech a nové vedení Škodovky v Plzni jí dalo vlastně rok šance na to, aby se z této situace dostala. Věříme, že se tak podaří, protože některé obchodní aktivity, které rozvíjejí, jsou docela nadějné. My jim samozřejmě držíme palce a rádi bychom do budoucna prostřednictvím našich absolventů také našim podnikům v Číně pomohli. Všichni účastníci zájezdu se shodli na tom, že největším šokem byl pro ně systém dopravy ve velkých městech, kde panuje naprostý chaos, ale přesto dochází k minimu havárií. Podobná cesta by se měla uskutečnit i v příštím roce. Z tohoto důvodu autoři projektu zažádali již v těchto dnech o přidělení dotace od Grantové agentury České republiky. Sokolov se stal druhým městem v celé České republice, kde se v rámci roku ochrany motorových vozidel rozjel zajímavý projekt s názvem Stop 24. Tento projekt spočívá v tom, že si motorista nalepí do pravého dolního rohu zadního okna vozu samolepku se symbolem projektu. Pokud policisté uvidí jet takto označené auto mezi půlnocí a 5. hodinou raní, vždy prověří, zda v něm jede skutečný majitel nebo případný zloděj. Ve Velké Británii, kde myšlenka vznikla, se tímto způsobem podařil snížit počet krádeží vozidel na 1/3. Samolepku si mohou zájemci z celého okresu Sokolov vyzvednout ve středisku prevence kriminality Městského úřadu Sokolov nebo na dopravním inspektorátu v Dolním Rychnově. Samolepka je pochopitelně zdarma, řidič ale musí předložit technické osvědčení od vozidla, ve kterém bude nalepena. No, samolepky by měly využívat především řidiči, kteří se svým vozidlem od půlnoci do těch 5 hodin do rána nejezdí. Protože význam to má právě pro použít to proti krádežím vozidel, to znamená, že jestli s vozidlem jede majitel, tak má všechny doklady. Pokud policie zastaví takovéhle vozidlo a samozřejmě nejsou doklady po ruce, tak je předpoklad, že vozidlo může být odcizený. Další akcí sokolovských policistů, jež proběhne v rámci roku ochrany motorových vozidel, je projekt nazvaný Zaeviduj si své autorádio. Motorista přijde 15. dubna mezi 9. a 13. hodinou na dopravní inspektorát Sokolov či městskou policii Chodov a své autorádio si nechá zapsat do speciální databáze. Každý bude potřebovat občanský průkaz, technický průkaz od vozidla a doklady o nabití přístroje. Takto vzniklá evidence by měla policistům výrazně usnadnit práci. Například při kontrolách vytipovaných bazarů může zákona snadno odhalí odcizený přístroj, který zabaví a vrátí původnímu majiteli. Za první 3 měsíce letošního roku došlo v okrese Cheb ke značnému nárůstu počtu vykradených motorových vozidel. Za toto období bylo již vykradeno 101 automobilů. Nejhorší je situace v samotném Chebu, který se na této neradostné statistice podílí ze 3/4. V mnoha případech řidiči si za tyto krádeže mnohdy můžou sami, protože ve vozidlech nechávají různé věci, od sportovních věcí, aktovek, různých přístrojů, aparátů. Zde nechávají ve velké míře taky doklady. Ve sledovaném období naopak došlo ke značnému poklesu krádeží motorových vozidel. Počet odcizených automobilů se snížil z loňských 69 na letošních 39. Rovněž v samotném okresním městě se toto číslo snížilo z 30 na 20.
V tomto směru určitě sehrává pozitivní roli monitorovací kamerový systém, jenž byl instalován právě v místech s největším výskytem těchto deliktů. Chebští radní chtějí do města přilákat nové turisty. Na pomoci k tomu má marketingová studie, jejíž vypracování zadali představitelé města specializované firmě. Projekt má především odhalit nedostatky v nabízených službách turistům, poukázat na slabá místa v oblasti cestovního ruchu a navrhnout jejich řešení. Na vypracování studie již bylo vyčleněno 260 tisíc korun v rámci rozvojového programu města. Chtěli jsme k této oblasti přistoupit kvalifikovaně. To znamená, aby nám někdo odborně poradil, jak se město má prezentovat, co víme všichni, že je tady obrovský potenciál historické památky od Špaličku až po Chebský hrad, tak někdo, aby nám v této oblasti poradil. Představitelé radnice si myslí, že obrovský turistický potenciál města není dostatečně využit. Poukazují například na některé významné památky, jako je františkánský klášter či kostel svatého Bartoloměje, jež jsou již několik let uzavřeny. Tak z začátku samozřejmě bychom chtěli zjistit všechny možné informace a podklady o městě Chebu, veškerý potenciál, který je k dispozici pro turisty, zhodnotit kvalitu služeb, zhodnotit i to, co ve městě chybí. Samozřejmě tohle jenom nejenom my, ale samozřejmě společně s místními odborníky, s hoteliéry, s dalšími, kteří mají co říct do cestovního ruchu. Součástí první fáze bude rovněž anketní průzkum mezi návštěvníky Chebu, který by měl odhalit, co se turistům ve městě líbí a naopak, co by doporučili zlepšit. Pak již budou probíhat semináře s místní odbornou veřejností a ze závěrečné fáze by měly vzejít samotné náměty na zkvalitnění turistických služeb. Právě v těchto dnech probíhá v Chebské galerii Růžový kopeček výstava prací chemnického výtvarníka Gintra Hertla. Ten je původním povoláním elektroinženýr, ale svůj obor na počátku 90. let opustil a dnes se již věnuje pouze výtvarnému umění, ať již jako autor, či také jako galerista. Vernisáž této výstavy se v souladu s jejím názvem Dotyky stala neformálním setkáním lidí z Čech a Saska, konkrétně výtvarníků a přátel umění z Chebu a Chemnic. Máme pouze jednu zemi a dotyk je vyjádřením citu, je to vyjádření lásky. Lidé se mají prostřednictvím lásky a náklonnosti navzájem poznávat, poznávat svoje touhy a také to, co si myslí. A toto je téma mojí výstavy. Součástí vernisáže se stal rovněž symbolický akt přátelství nad kruhem uprostřed výstavní síně představujícím záhon se skutečnou hlínou a štěpem růže. Každý účastník dostal kousek ledu, jež se díky teplu v dlaních proměnil ve vodu vláhu pro přítomnou rostlinku. Neudržované plochy v bezprostřední blízkosti města Sokolova se již delší dobu snaží získat místní radnice. Vleklá jednání s Lesy České republiky jsou nyní pravděpodobně u konce. Teď se jeví, že by konečně k tomu samotnému prodeji dojít mohlo a máme v plánu je vyčistit, prořezat, tak aby to byla pro Sokolováky další část sloužící pro příměstskou rekreaci. Město věří, že pořídí pozemky za solidní cenu vzhledem k atraktivitě místa. Jedná se o dvě části, dohromady výměra činí přes 50 tisíc metrů čtverečních a doufáme, že ta částka nepřevýší 1 milion korun. V delším horizontu by pozemky mohly najít i praktické využití. V blízkosti se nachází areál Baníku. Plánu, i když jen na papíře, je totiž velkolepý projekt nového fotbalového stánku v sousedství kupovaných pozemků. Počítáme, že pokud by se realizovala výstavba nového fotbalového stadionu, tak by část jednoho z těch dvou lesíků mohla být využita pro vybudování velkokapacitního parkoviště, tak aby návštěvníci, doufejme jednou, prvoligového fotbalu nemuseli zajíždět až do města, ale mohli svá auta odstavit hned na kraji. Město počítá s tím, že koupě a zápis do katastru proběhne během letošního roku. Letošní vyhlašování cen nadace Schola Ludus proběhlo ve středu 24. března v obřadní síni Chebské radnice. V úvodu přítomným zahrálo dechové trio základní umělecké školy a solo na bicí předvedl Luboš Odlas. V obřadní síni poté došlo k předání cen spojených s finanční odměnou. Jako první si pro ocenění přišlo 8 žáků a absolventů základní umělecké školy v Chebu. Nguyen Trangioli za druhé místo v mezinárodní soutěži pro klavírní duo v Brně spolu s Lindou Pospíšilovou. O kvalitách bubeníka Luboše Odlase se mohli všichni přesvědčit již v úvodu akce. Cenu si odnesl za první místo v celostátním kole.
Tereza Horská obsadila druhé místo také v celostátním kole. Jejím nástrojem je zobcová flétna. Umění hry na trubku pomohlo ke třetímu místu v celostátním kole Miroslavu Pořízkovi. Třetí místo v národní soutěži získal také Miroslav Nejdl ve hře na pozoun. Osmičku úspěšných studentů Zušky uzavřel Tomáš Knobloch, třetí v celostátním kole hry na baritón. Dva studenti střední zdravotnické školy byli oceněni za dobré studijní výsledky a jako členové rady školního časopisu. Konkrétně se jednalo o Martina Cupáka a Martina Polívku. Družstvo gymnazistů ve složení Lekvan Dung, Josef Házy a Miroslav Kozák vybojovali první místo v republikovém finále turnaje mladých fyziků. Účastnili se také celosvětového finále tohoto turnaje, kde se umístili na 18. příčce. Žačka 4. třídy Lea Švecová z 6. základní školy dostala cenu za první místo v krajském kole čtenářské soutěže. Pavel Sutr byl vyhodnocen jako nejlepší žák základní školy na Kostelním náměstí, kterou úspěšně reprezentuje při různých soutěžích. Třetí základní škola měla svou zástupkyni na celostátní soutěži Mladý Demosthenes, která se věnuje umění komunikace a veřejného projevu. Za čtvrté místo získala ocenění Hana Vondrášková. Dalšími třemi laureáty ceny nadace Schola Ludus se může pochlubit Svobodná chebská škola. Kateřina Erlebachová získala první místo v oblastní soutěži fyzikální olympiády. Žák Oktávie Jakub Jenšík je podle nominace dobrým příkladem svému okolí. Jan Kučera již po několikáté získal nejvyšší příčku v krajském kole matematické olympiády. Dva předchozí ročníky vyhlašování cen nebyla udělena cena Hanse Novotnyho. Toto ocenění se uděluje jen za mimořádný výkon. Gymnazista Anjvu Lekvi vybojoval skvělé třetí místo v celosvětovém finále astronomické olympiády v Číně jako reprezentant České republiky. Nadace Schola Ludus ocenila také dva pedagogy. Věru Šinkovou, ředitelku třetí základní školy u příležitosti 50 let v pedagogické praxi a Jindřicha Papeže ze Svobodné chebské školy za úspěchy při přípravě žáků na fyzikální olympiády. Učitel dějepisu, neúnavný organizátor celostátní soutěže, manažer školy a vedoucí nadace Gaudamus Igitur Miroslav Stulák získal u příležitosti životního jubilea cenu Hanse Novotnyho. Nadační příspěvek ve výši 15 000 korun obdrželo gymnázium na projekt názorné interaktivní pomůcky pro matematiku. Jako každoročně převzala ředitelka městské knihovny finanční obnos 35 000 korun na nákup odborné literatury. U příležitosti Českého dne učitelů byli také oceněni pedagogičtí pracovníci z chebských škol a školek. Pro ceny si postupně přišli Hana Rígrová z první základní školy, Elena Hájková z druhé základní školy, Irena Vítková ze třetí základní školy, Ivana Josková a Ilona Šlosárová ze čtvrté základní školy, Petr Plachý jako zástupce páté základní školy, Iveta Bravencová z šesté základní školy, ze základní školy na Kostelním náměstí Alena Matyášová, Elena Fialová z Domu dětí a mládeže Sova, Irena Žítková, učitelka klavíru ze základní umělecké školy, Pavlína Gotwaldová z mateřské školy 26. dubna, Věra Holotová z mateřské školy v ulici Komenského, Jindřiška Fedasová z mateřinky v Osvobození, Miloslava Výdemanová z školky v Bezručově ulici a Květa Valentová ze školky na sídlišti Skalka.